Hej Siri. Hej Siri. Tak, vypneme si dveříky. Každopádně zdravím všechny, moje jméno je Henry, jsem u dalšího devlogu, vůbec nevím, kolikátej to je devlog, nevím ani kolikátej byl včerejší. Jediný, co vím, že je to další devlog, dámy a pánové, já vás tady vítám. Teďka jsem velice nahypovaný, protože jsem se dal pěkně studenou spršku, která mě nejvíc nakopne. Mám v plánu prostě začít dělat fakt. Já už mám plán udělaný a vždycky dělám jenom jednu z těch věcí. Mám v plánu vstávat každý den ve stejný čas, což znamená třeba 6:30. Třeba. Dát si studenou sprchu a ještě před tou sprchou si jít zaběhat. Jako takový nakopáváček jakoby do celého dne, jo. Dneska jsem teda nešel běhat, protože ty vole, mám rozmrdaný záda zas. Já jsem si dal studenou spršku a jsem velice spoko. Teďka tady uklízím, protože poněvadž budu točit to slepování tadyho figurky, ale ještě předtím budu muset natočit video, který jsem vůbec nechtěl točit, ale očividně je to sakra potřeba. Rozhodně tohle video nebudu dělat 10-minutový, protože za prvý nevím, co bych tam povídal 10 minut a za druhý bylo by to takový, nepadej. Bylo by to takový nemorální. Jo, budu natáčet teďka video o tom útoku na Novém Zélandu. Včera sice vyšly dope news, kde jsem tohle rozebíral jako jeden z topiků. Ale věc je taková, že komentáře byly tak nechutný pod tím videem, že natočím video, kde za prvý doplním informace ohledně toho útoku, protože pár jsem jich tam řekl špatně a pár jsem jich tam pár jich vyznělo špatně a pár jsem jich tam neřekl. Ale hlavně v tom videu budu muset apelovat na chování lidí a na jejich postoj k situaci, protože tolik xenofobů, to byly už fakt pomalu neonacistický komentáře pod tím videem. Takže jsem to je první video, kde jsem vypnul svoje komentáře a prostě jednoduše o tom musím natočit videjko, protože tohle je fakt nechutný a špatný. Navíc už po takových lidech pátrá policie česká, což je krásná věc na druhou stranu. Jo, ještě tady pro vás na druhém kanále ty vole, upřímnou soustrast všem, co prostě se stali obětí toho útoku. Přesně jak jsem čekal, tak video, to je dope news, jsou demonetizovaný, což jsem samozřejmě očekával. Jako pravděpodobně něco málo to video vydělalo, ale já jsem říkal, že všechny výdělky, které budou z toho videa, tak půjdou vlastně na pomoc těmhle obětem, což se taky stane. Všechny peníze, které to video vydělalo, tak tam pošlu, bohužel teda je demonetizovaný, takže tam nebude větší ten výdělek, ale já bych stejně i tak prostě poslal nějaký svoje peníze, takže nevím. Demonetizovalo se to na 26 tisících zhlédnutí, takže ve výsledku tam pošlu třeba 2-3 tisíce, prostě něco málo, abych taky přispěl na tohle. To je to hnusný, ty vole. No každopádně já jdu natočit to videjko a pak se vám prosím pěkně ozvu. Takže to důležitý informativní video je vydaný, teďka jsem akorát dostříhal The Division 2, která bude vycházet na extra, máme 3:45, já jdu točit tu figurku starým, aby ještě dneska vůbec vyšla. Na zítra potom pravděpodobně sestříhám ten gatek, aby už taky vyšel. Protože tyhle, to je mím, který strašně dlouho táhneme, už od ledna je prostě natočený a tak. No a já si půjdu pustit hudbu a půjdu tady trochu poklidit, protože je tady trochu bordel na to, aby se tady točilo, takže jdeme si uklidit. Hej Siri, zapni hudbu. Takže prosím vás, mám dotočení video starého figurkou. Dobrý, vybila se mi baterka, sorry. Chtěl jsem jenom říct, že mám dolepenou starého figurku. Co ty, co je, co pak je? Ty brďo, jak se rozvalila? No chtěl jsem říct, že mám dolepenou starého figurku, hnedka vám ji ukážu, jenom tady. Co pak řekneš do videa? Nic neřekne, nechce si povídat. No. Tady můžete vidět Taryho. Drží jak má. Tady jsem teďka slepil tohohle borečka, ten měl urvanou nohu a vohejnek. A tady snad už je slepený tohle, to, kde byl urvaný celý ten tor. Čekuj, na jaký malý podložce to drží, takže snad to jako bude držet. A co ty tam? Co ty tady? Co ty tam? Co jsi záč? Co pak? Co jsi? Bu. Co jsi? Co jsi? Ne.
Štěkej. Nevrč. Ty vogo, nekopej do mě. No, co děláš? Salink? Ďáblík. Bude kejchat, bude kejchat. Dobře, nebude. Takže, celý video s lepením dopadlo mega úspěšně. Je to slepený. Spotřeboval jsem na to fakt zbyteček, doslova zbyteček celýho vteřiňáku, který tady byl. Silný jak svině, slepil jsem si prsty. A to není jako ten vteřiňáček, který jsem měl v družině, když jsem ještě chodil na modeláře. Čum, to je daleko silnější vteřiňák. A prosím vás, teďka mám daný foťák na výklopném displeji od druhého foťáku. Jestli tohle to není nejvíc v trepu věc, kterou jste kdy v životě slyšeli, tak já už nevím. Jinak otvírat vteřiňák díky svěráku a kleštičkám je taky docela dost zajímavá věc. Dobrý, to byl post, prosím pěkně, na Instagram mýho doupěte. Zavináč Hendesovo doupe, prosím pěkně, můžete se tam jít podívat, můžete tam dát follow. Zašlo tam být zase víc aktivní. Každopádně já nám teďka nabít foťák, divize je venku a jdu stříhat, jo. Prosím vás lidi, já si vás dám tady klasicky takhle, na svoje kecací místečko. Je 22.53, za 7 minut je 11 večer a já jdu stříhat Apex Opening, který zítra vyjde, s tím, že dneska vyšly 4 videa, kámo. Na tenhle kanál vyšel Dayvlog včerejší, vyšla The Division 2, let's play první. A na doupě vyšlo to video ještě doplňující ten teroristický útok a vyšlo slepování tady o figurky, s tím, že zítra na doupě vyjde Apex otevírání a pravděpodobně ještě Secret Neighbor a na tenhle ten kanál vyjde zítra jenom tenhle ten vlog. Každopádně jsem třeba takovýhle kousek od překročení milionu zhlídnutí za posledních 48 hodin. Vůbec nechápu, kámo, jak se to stalo. Ještě včera jsem to rozebíral, že prostě mám denně 300 tisíc a najednou 500 000. Fakt, stačí fakt úplný minimum, ještě 30 tisíc zhlídnutí a je tam milion. Milion za 2 dny. Já mám normálně třeba milion za týden. A některý lidi ho mají třeba za měsíc celý. Je to šílený. Na tom starém videu s těma animacema, tam je za posledních 48 hodin skoro 500 000 zhlídnutí, takže půlka zhlídnutí je z toho. Čekuj. Vidíš to? Hello Neighbor animace 472 500 za poslední 48 hodin. Takže jako kdyby nebylo toho starého videa, zaostři mě. Díky, čau. Kdyby nebylo toho starého videa, tak mám 500 000, jasný, ale tady by se dalo namítat, protože to jsou zhlídnutí ze zahraničí, jelikož to video v tom nemluvím. A mohlo by se tady namítat, že to není takový úspěch, jako jsem měl v tom roce 2017, v tom květnu, kdy můj dosavadní rekord bylo 930 tisíc za posledních 48 hodin. S tím, že to bylo jakoby jenom na českých videích. Jo, ale i tak prostě to počítám jako v obrovský úspěch a jsem za to hrozně moc rád. A jo, bude všechno pro tenhle ten vlog, já doufám, že se vám líbil, pokud jo, určitě budu strašně moc rád, že se necháte like, pokud jste nový na tomhle kanále, tak se necháte odběr, protože hej, budu tady, doufejme, každodenní vlogy a bude tady hodně herních videí. No nic, mějte se krásně, pode mnou máte odkaz na koupení mýho merče a po stranách máte odkazy na doporučený videa, takže pokud se nudíte, můžete se najít na nějaký mrknout. Uvidíme se zítra, zatím si mějte krásně a čahoj.